Tak dneska máme neděli, asi 8 ráno nebo kolik je, už mě zase vyhnal ven dělat tu zelenou mrchu žabí, ošklivou. Já asi tak minus 20 mi přijde, ženský jeli pryč, takže máme klid. No, táta se sotva pustil do první věci a hned se nasral, jak už to tak bývá. Nakonec jsme se rozhodli použít držáky sedeček z naší staré škodovky, černo-červený. A jak si tady si musíme pojít s hevírkem. Ty vole! Že už to radši vypnu, až mi to rozseká. Kurva, co se to tam žene zas? Se mi zdá být to počasí už takový pro piču. A trošku. Že jako už se chčí. Už tak to nebaví. Já tam mám fakt nějaký divný barvy v tom foťáku, ty vole. Co jsem tam zase nastavil, ty vole. Nic, už máme přidělanou jednu sedačku, sice ty červený držáky k tomu moc neladí, ale ježišmarja, hlavně, že to splní účel, ne? No, tady vidíte vlastně přidělaný hasičák. Elektrika, všechno už jenom dveře, okna, sedačky, pásy a nějaký detaily. A už to může jet. Tak sedačky už jsou namontovaný, pak jsou trouby. Máme to na 6 osmičkách. Podle předpisů by měly stačit 4, takže jestli na tohle někdo něco cekne, tak přestává být kamarádem. No a teď jdeme nasadit zadní sklo, což se nasazuje s tímhle křídlem úplně úžasně, tak předpokládám. Takže další záznam bude, jak nám prasklo zadní sklo. A pane Velebil, možná už byste mohl začít rovnou nechat dělat nový samolepky. To vyšlo. Zadní okno jsme tam šoupli raz, dva. Hezky pěkně. Tam zalezlo. Namazali jsme, máme tady šňůru na věšení prádla, s kterou jsme to udělali. No a teď půjdeme na to horší. To je to přední. Kamera naštelovaná. Šlo hladce obratce. Úplně. Stírači stírají. No. Ta nálepka tam chybí, no. Tak už tady máme i 4 vibrový pásy. No.
hezky pěkně. No a jdeme nasadit dveře. Snad. A pomalinku už by to mohlo být fertík. Klid na baterku a ostatní píčovinky, to už se už raz, dva. No raz, dva to je. Další pokroky. Síťka na helmy. Klidni mi to, ukomentuj. Klid motor, klid motorky, ty vole. Klid motorky. Klid baterky, vole. A řezačky pásu. Krásný průžoučky jsme namontovali. Tam za tátovou hlavou. Na držáček. Na tuto. A držáček na kameru jsme namontovali. No. Takže teďka jdeme už nasadit ty dveře konečně. Kurňa, vidíte? Echt. Na otočení. Pro dnešek máme hotovo, táta akorát donatře spodek, co vařili rám, co se voloupalo a tak dále. A teď jdeme na oběd a já vám přeju hezký zbytek neděle, nebo doufám, že to vydám dneska, takže asi jo, takže hezký zbytek neděle, zdar.